Ty tam byla veden. No, Márek. Já jsem dal. Já jsem tam vletěl a už se to tam mohl dívat na to. Ogarda běží. Balagola. Dívej, a cíla. Naraz mu to, ty to naraste. Offside. Ne. Ale už si to mohl narazit tam z Vojtu Erlevna. Kdo to umí? Ani Ronaldo neumí. Tam na polu. Žádná sláva teď to nebyla. Nervy jste mu několikrát. Jo, ten pískal i to, že vlastně, Stachovice, teď se dívám. Ty a teď po Bořile, Mažáky nebyl nikde, Peťo? Tam je, tam, v Mexiku. Mexiku je po Bořile, tak je Mexiku prý. Prý je Mexiku. Na ní nemluv, včera jsem dal hokejbal, ty naše, oni remizovali, jo, až po tom prodloužení, že? 3 minuty před koncem nedostali gól. No, škoda, tak jsem mal říct. Ale ten rozhodující teď jaký rozhodný, že? Tak po chybu, co udělal ten Irák, no Irán, nebo co to bylo? Indie, ne? Nebo Indie. Tež překvapení, že? Vždycky kolem 6 a on nejlepším. Tam bude dobře zarostý, že? No, to byli tam jsou brachové, ten jeden takový pustatý a on byl nejlepší hráč, Pěkně. Pěkně. Gól. Jež. Otoč! Otoč! A tu máš toho, kuď. Spěchali domů. Já jsem byl, A jo. Oni to sami řekli, že prý my musíme to, jedeme dnes do Ostravy ještě na koncert. No, sami to řekli, jako, takže jako toto je jako, to můžou říct taky na koncertě, tohleto, jako to nepochopím. Že spěchají na koncert, jako, koho to zajímá, že spěchají na koncert. Vypíchnout No. gumy, všechny 4 na auto. Teď mi než auta, tak 8. A teď může to spěchat. To byl to lepší ten Šmidlý Boys. Bylo hodně lidí? No tak jako byl sám, no, jako ten nenarvaný, takové normálně, no, asi 300 možná. Tam by děcka hodně, no. To je žák, no. To je žák určitě. Jsou poslední, jo. To nevěrajou to vždycky. Pěkně, no zjedné, gól! Super.
Kola nestíhá. No, běž tam někdo, běž tam. Peťo! Zapís! Už trojku zrovna. No, je na B. Že tam je víc míst. Dara! Ty, odkud? Já tomu nemám povolit, nemůžu ani. Metr, myslím, nebo kolik může začít, no. Nebo 2. Ale 2 by to nabili už, no. To měl zrovna z tribuny, že? No. Milan, dobře, Ví? Ne, jako střelila by bylo nejde o to, jestli jí dá jako lidé. Pěkná akce, ale.